Čas je nejlepším kritikem uměleckého díla. Proklepe a posoudí autorovu tvorbu jako nejzkušenější lékař. Právě tak se zachoval ke Karlu Čapkovi. Přestože od jeho úmrtí se posunulo 20. a 21. století o mnoho let dopředu, získal ostruhy jak u svých čtenářů a posluchačů, tak si stále zachoval renomé u nakladatelů. Osobnost Karla Čapka vyrůstala ze své doby a byla s ní pevně spojena svými kořeny. Čapek miloval jazyk, umění, přírodu, svůj rodný kraj a bez příchuti falešného patriotismu i to, čemu říkáme vlast. Uměl napsat zajímavé povídky, nebál se volit témata až z okrajových oblastí literatury a dal jim příchuť nevšední přirozenosti a čtivosti. Zvládl román, divadelní hru, fejeton i obyčejný novinářský sloupek. Právem se uvažovalo v 30. letech o Karlu Čapkovi jako o možném kandidátu na Nobelovu cenu za literaturu. Žil další vývoj spějící k světové válce, tomu zabránil. Karel Čapek se stýkal s řadou lidí své doby. S mnohými se přátelil, s jinými se setkal třeba jen jednou, náhodně. Jejich výčet by pohltil veškerý prostor a tak jen několik vzpomínek. Odnesl si je na Karla Čapka například Adolf Hofmeister, muž, který přes názorovou odlišnost znal dobře oba bratry Čapkovi, Josefa i Karla, a velmi si jich vážil. Hovořil o nich i v jednom svém rozhlasovém vystoupení. Karel byl růžolící, spíš někdy červenolící, jako jsou vesničtí kluci ze Svatoňovic, když se v zimě koulují před kostelem. Byl křehčí, zaskočen svou chorobou a chodil trochu nahrben, s pootevřenými ústy, zabodával je hůl do dláždění. Jeho nemoc páteře byla bolestivá, ale páteř jeho povahu neohnula. Byli oba velice neústupní ve svých soudech a když jeden byl dobrý, byl druhý vtipný. Snad se pro ně znejmenovali tvrdošíjní. Milovali jsme Krakonošovu zahradu, zářivé hlubiny, lásky hru osudnou, boží muka a Lélio. Říkali jsme těm knihám kubistická literatura, která měla obdobu jen v Richardu Weinerovi. Nakonec jsme smekli klobouky před prvními padlými v naší společné válce s fašismem. Dětsky unavenému Karlu Čapkovi puklo srdce žalem a kulhavý poutník Josef Čapek zemřel někde na pochodu hladu. Karel Čapek miloval přírodu, květiny, zahradu. A tak tedy další vzpomínka. Zahradní architekt Vaněk z Chrudimi měl kdysi soukromé muzeum, které obsahovalo cenné materiály z jeho odborné oblasti. S jistou pýchou ukazoval návštěvníkům svazek dopisů, mezi nimi i od spisovatele Karla Čapka. Dotazy, objednávky, ale i sdělení a pozorování rostlin a jejich světa. A také kresbičky. Svědčily neomylně o tom, že je psal člověk dobrého srdce. A tak ve chvílích, kdy o druhém vánočním svátku v osudovém roce 1938 autor Krakatitu, apokryfů, Bílé nemoci, povídek z jedné i z druhé kapsy umíral, ve své vinohradské vile, unavený životem i lidskou zlobou, možná, že mezi clonou nevědomí uviděl na chvíli svůj pozemský ráj, plný květoucích rostlin a půvabných tvarů. Karel Čapek se dožil pouhých 48 let.